Policie zadržela hledaného Tomáše Tomana, který byl odsouzen za to, že utloukl mladíka. Svou oběť brutálně umlátil. Matematik zločinu? Míra spolehlivosti je prostě blíží se jistotě. Nic z toho se nestalo. Proč to pořád opakujete? Já jsem hodně přemýšlel, mami. Tentokrát na to musím jít úplně jinak. Jsem zmínil, kolik by to přibližně stálo. Co si o Krauzově myslíte vy? Počítal špatně. Posudek byl chybný. Kdyby někoho zabil, tak se mi neodvážil podívat na oči. Jsem připraven si své posudky obhájit. Pan Toman poškozenému smrtelná zranění způsobit nemohl. Zjevně neznáme stejného Tomana. Nový Vojo Originál. Já už tady dalších 10 let nevydržím. Je to jeho poslední šance. Matematika zločinu od 28. júla iba na Vojo.